Richard. Děkuji uctivě. Děkuji. Dobrý večer. Děkuji. Já vím, že je to trošku stará móda, ale jako já se s tím pořád nemůžu srovnat, tak se vám s tím svěřím. Já mám pořád problém s těma sociálníma demokratama, hlavně s tou partou, co šla teda v noci tajně za prezidentem. Na mě na tom strašně fascinuje, jak to celý skončilo tím, že teda oni rezignovali na ty stranické funkce. To mě je úplně jedno, co mají oni ve straně, ale dobře. A teď budou ve sněmovně. A oni vám řeknou, že mají mandát, candát, protože lidi volili. Ale kdyby lidi věděli, že lžou, tak by je nevolili. To za prvé. Za druhý, představte si, že by vám to udělali doma. Že by se k vám takhle choval doma manžel, manželka nebo něco, to známe, občas se to taky stane, že jo. A co z toho je? A nebo si představuju zloděje. Přijde zloděj, krade, já vejdu, řekne, dobře, tak já tady kradu, ale buď demokrat, jo. To znamená, ti ty věci tady nechám, neukradnu je, ale nechoď to říkat na policii. Nebraň mě v mých názorech, já mám jiný než ty, já mám jiný názor na tvoje věci. Nebo na to, který věci jsou koho. Tak mně to tak přijde. Já si totiž opravdu, promiňte, myslím, že jsou lidi podlí, to je hnusný. Ale těžko jim to dokážete. Ale že lžou, když se to prokáže, kde by rozhodně neměli být, tedy v politice. Je tady pan Odvárka? Je, můžeme začít.